Válka pustošila krajinu od nepaměti, stejně tak jako osudy a lidí měnila. Ať už lidé bydleli v pastoušce, v chalupě, na hradě. To, co se měnilo, byl způsob válčení. Ať už to byla taktika jednotlivých velitelů nebo zbraně, které válčící strany používaly. To, co se neměnilo, byl zmar a smrt vlastně lidí. Ruku v ruce s válkami přichází hladomor a epidemie, hlavně cholera. A samozřejmě i Jičínsko má mnoho historických zpráv o válečných střetnutích, takže začneme třeba dobou husitskou. V roce 1423 Čeněk z Wartenberka a panská jednota byla Žižkovými houfy velmi razantně poražena v bitvě u Hořic. A poté Žižka zlikvidoval vlastně i další tvrze spolubojovníků Čenka z Wartenberka. No a takovou velkou ránu Jičínsko dostává po smrti Albrechta z Valdštejna. Jeho země, vlastně zvaná teda Felix, frýdlantské vévodství, šťastná země, se okamžitě po jeho smrti, po brutálním zavraždění v Chebu v roku 1634 změnila na terra desolata, na zničenou zemi. Nejenom, že sem jako první přitáhli císařští vojáci, kteří si přišli vybrat žolt vlastně od svého bývalého zaměstnavatele, od svého velitele, ale poté vlastně celou tu krajinu zpustošili několikrát Švédové. Další takový zásah do krajiny byl v roce 1813. Tudy prochází ruská armáda směrem proti napoleonské Francii. No a asi nejcharizmatičtější, nejvíce mediálně zpracovávaná událost je bitva u Jičína 29. června v roce 1866, která patřila do prusko-rakouské války. A právě na bitvě u Jičína si můžeme ukázat, jak vlastně celá ta válka vypadala. Nejenom, že v rámci celé války byla jediná vítězná bitva, a to v bitvě u Trutnova. Všechny ostatní byly obrovským debaklem, propadákem rakouské armády. Trochu nevinně je považována rakouská zbraň Lorenská za hlavního viníka toho obrovského propadáku v bitvě u Jičína, a není to pravda. Ten základní moment je ve špatné taktice a strategii především hlavního velitele severní armády Ludvíka Benedeka a i velitele, který byl tady přímo u Jičína, generál Klam Galase. Ten celou bitvu vlastně strávil v jičínských hostincích. Takže zbraň rakouská, která je opravdu výjimečnou zbraní, bohužel v té době už byla nemoderní. Byla to předem nabíjená zbraň, lorenská, a střílela jednou za minutu. Voják u ní musel stát. Ale to, co měla ona, neměla pruská zbraň, byla dalekonosná a velmi přesná. To byl také možná ten jediný a hlavní důvod, proč František Josef I. Rakouský císař tu zbraň nepřijal, protože prý je to plýtvání náboji. Ale vedle moderní zbraně vlastně pruské jehlovky naprosto nemohla uspět, protože tady rakouská generalita naprosto selhává. Když přicházejí Prusové k městu Jičínu kolem 4. hodiny odpoledne, tak rakouská generalita na Jičínském zámku jí. To znamená, ten, kdo si diktoval podmínky vlastní bitvy, byli Prušáci. Takže se bojovalo ne na velkou vzdálenost, ale na malou, to znamená, tam zvítězí rychlost nad přesností. Rakouská lorenská byla přesná, dalekonosná, zatímco pruská zbraň od Mikuláše Dreyseho byla rychlá, ale byla naprosto nepřesná. Takže když si představíme pruského vojáka, ten na 15 kroků prostřelil 15 soulových prken, to je asi 30 cm. Zatímco rakouský voják se svou lorenskou prostřelil na 15 kroků skoro 60 cm prken za sebou jdoucích. Takže skutečně ty její vlastnosti byly výjimečné. Takže kdyby rakouská generalita nebaštěla v době příchodu pruských vojsk, tak si mohla tu bitvu diktovat podle sebe. To znamená, že by se mohlo bojovat na velkou vzdálenost. Naopak se od Ostružna až po železnici bojovalo na vzdálenost krátkou. To znamená tam skutečně pruská, rychlá zadovka, rychle nabíjená, kolila vedle sebe vlastně stojící rakouské vojáky. Takže tím nám skončila bitva u Jičína, stejným debaklem končí i bitva u Hradce Králové. Takže si můžeme říct, že vlastně obě dvě zbraně, ať už rakouská lorenská nebo pruská Dreyseho puška, způsobily i to, že Prusové se dostávají na významnou pozici v Evropě. Z Pruského království se v roce 1871 stává císařství a už tady máme nový fenomén na mapě Evropy a můžeme vést takovou červenou linku až vlastně k první světové válce.